V sobotu 6. srpna se v Dolních Dunajovicích konal již 15. ročník letních slavností vína, na kterém mohli domácí i přespolní ochutnat vzorky vín z širokého okolí. Na bližší podrobnosti jsme se zeptali organizátora akce pana Vaška Šubu. Takže děláme to již 15 let. Nějakou myšlenku jsme našli mezi kamarádama, že jsme se prostě sešli, uděláme něco, bývají košty na podzim nebo na jaro. Teď jsme řekli v létě, hodně turistů, uděláme něco pro turisty, takže jsme to začali dělat. No. Máme tady skoro 400 vzorků letos, takže mám možnost tady ochutnat celou škálu vín tady okolo jako Mikulovska. Vždycky tady v té skladbě těch vzorků favorité jsou ti, co se tím živí. Jo. Takže já doma na tom koleni neudělám takové víno třeba jak tady vinaři, který říkám, jsou na jinačí úrovni, mají jiné technologie, no ale přesto nerozlišujeme jako velkovinaře, malovinaře, dáváme to dohromady, jo. Jsou degustace, kde jsou jenom prostě ti velcí nebo malí, jo. Tady to nějak dáváme dohromady a je to samozřejmě i tím, že my to nehodnotíme, ty vzorky, my to prostě jenom tady prezentujeme, jo, takže o to máme jako jednodušší. Vždycky se snažíme podpořit tady ten náš dětský soubor v Dolních Dunajovicích, takže ty jsou tady vlastně každý rok, no a my máme tady dechovku, letos jsme šli do cymbálky, a takže to se snažíme to tak nějak jako obměňovat. No. Jednou je dechovka, pak je cymbálka. Ze začátku jsme v tom plavali, neviděli jsme, kolik můžeme pozbírat vína, neměli jsme ledničky, museli jsme pořídit, aby jsme to trošku uchladili, aby to nějak jako mělo nějakou úroveň, takže každým rokem jsme to vylepšovali a jsme tady. No. Jak s tím stanama, tady s tím zastřešováním, dřív to bylo na holém place tady a vždycky to samozřejmě záleží na tom počasí, jak nás podpoří nebo nepodpoří. Hlavní hvězdou akce nebyly jen mužské sbory a cymbálová muzika, ale hlavně víno. Proto jsme si o víně popovídali s místními vinaři, kteří zde prezentovali své vzorky. Proti ročníku 2014, 2015 vyšla aspoň mně teda hodně dobře. Není to jenom o mně, je to vlastně o těch našich zákaznících a myslím si, že ti vlastně potvrzují tím, že kupí ty vína, potvrzují, že ten ročník 2015 je pro ně hodně, hodně zajímavý. Zúčastnil jsem se nějakých soutěží, určitě ano, vidíte sami, že vlastně ty vína mají nějaké medaile. Asi jsme to trošku přehnali, protože některé vína těch medailí mají hodně, už se mně zdá, že to je až přeplácané, ale potřebuji znát vlastně názor odborné veřejnosti, a potřebuji znát názor vlastně našich zákazníků. Není to o tom, že bychom se chtěli chlubit medailema, ale chci slyšet, protože jsme malé vinařství, tak chci slyšet názor odborné veřejnosti a potom vlastně ty zákazníky. Takže proto vlastně se zúčastňujeme některých těch soutěží. My jsme vinařství, nebo já říkám my, myslím tím svou ženu a sebe, kdy jsme začínali v Dunajovicích vlastně s kivečkama. Já jsem byl jeden z prvních, který vlastně razil tuto cestu. Vinaři, těch známí vinaři, kamarádi říkali, že vlastně to asi není ta správná cesta. Já jsem vytrval a vlastně dneska máme v nabídce 5 kiveček. Máme 2 bílé, 3 růžové, 6 vlastně a 1 červené. A myslím si, že dneska vlastně každé to vinařství, ať je menší nebo větší, vlastně ty kivečka v té nabídce má. Růžové vína určitě ano, v našem sortimentu máme 3. Máme tam kive Sommer Rosé, je to Cabernet Sauvignon s Merlotem, máme kive Rosé, to je ze 4 odrůd, a máme Zweigel, který vlastně my máme každý rok. Růžovky, myslím si, že patří vlastně do té naše nabídky, myslím si, že je to letní pití, spousta zákazníků vlastně na to slyší, takže růžovka, jahody, hodně vychlazený, myslím si, že to je to nejlepší v létě, co může být. Mám tady 6 druhů, je to Millerka, Veltlínské zelené, Riňák, Kerner a Rulanda Bíla. Pocit mám dobrý, jako byl to pěkný rok, slunej, takže ty vzorky jsou takový plný, je to trošičku, to vystupuje na ty ostatní roky, jinak je to o tom, jak ten člověk s tím pracuje, s tím vínem, že? Jako není to jenom o tom ročníku, který se sklízí. Účastníme se, protože jsme místní, takže chceme si to zhodnotit nebo nějakým způsobem dostat to mezi ty sortu, která těch vín tady je, aby jsme si to okoštovali, aby jsme neříkali, že máme pěkný vzorky a nějakým způsobem si to nenadhodnocovali, že? Tak proto to sem dáváme, aby jsme si to olízli a s těma svýma přátelama to jako nějakým způsobem prodiskutovali. To je to takové zhodnocení trošičku těch vín, jo.
A je to jedna z akcí, kde se dostane daleko víc těch vinařství, protože máme tady některé lidi, kteří mají větší rozsah a osloví ty ostatní velké vinařství, menší vinařství, takže se to dostane nějakým způsobem dohromady a tady je ta příležitost toho zhodnocení těch vín z toho širšího okolí. A jaká byla na slavnostech atmosféra? To nám na závěr reportáže prozradili samotní návštěvníci, kteří se na akci skvěle bavili. Ano, chutnali som, aj s manželkou, aj s priateľom sme tu. A chutili nám viac menej skoro všetky, ale výnimačné tam bolo jedno kúvečko Kopšiva Dušan, Dolný Dunajovice. Toto bolo, tam mám veľkú hviezdičku, takže toto zatiaľ bolo naj. Tak ešte uvidíme postupom času, koľko pochutnáme, tak to bolo dobré. Pálava štvorka. Polosuché víno, tak myslím si, že ženské. Výborné. Zatím mě chutnalo asi všechno. Nejsou odsaď, je to tady nádherný, prostě má to, nemá to chybu, jezdím na ochutnávky do Znojma, jezdím tady do Nojovy za mým kamarádem, nejsem v podstatě ani z Česka, půl roku žiju v Tajsku, půl roku žiju v Česku tady a je to absolutní bomba tady. Tak nejvíc chutnala pálava jednička, ta byla bomba, sice mám radši kyselejší vína, teda toho se přiznám, takže jsem spíš na ten rýnský Riesling, takže výběr z bobuly, ty mě opravdu chutnali, jako, to bylo výborný, no. Výborně. Nás tu je 15, 16, my chodíme každý rok, už pátý rok, takže víme, co tu je. Tohle z toho odpoledne je teda OK. Atmosféra je výborná, víno je vynikající. No je to výborný, všechno výborný.